Ahoj, já jsem Martin. Zdravím vás ze Sydney, kam jsem přijel s agenturou Australia Online. Největší point mé cesty byl studium angličtiny, kterou studuju na ELC, English Language Company. Tuhle tu školu mi vybrala samotná agentura, doporučili mi jako jednu z nejlepších, což se potvrdilo. Školu jsem si rozdělil tak, že mám 12 týdnů školy, 4 týdny prázdnin, 6 týdnů školy a 4 týdny prázdnin. Vychází to asi tak na půl roku, teď jsem zrovna vplul do prvních prázdnin, takže se těším, že se jaký něco užijem, protože zatím jenom pracujeme, protože dolary jsou důležitý. Práci jsme našli taky přes agenturu, která v podstatě nabízí všemožný druhy práce, jako práce v restauracích, barech, cleaning, stavby. My jsme si ne vybrali, ale my jsme měli příležitost začít uklízet. Takže máme teď nějaký portfolio klientů, se kterýma jsme se domluvili na pravidelném úklidu, což je fajn. Nemáme žádného šéfa, dělám to se svojí přítelkyní, která se mnou taky přijela. Se všema prvníma starostma a věcma nám pomohla agentura, v podstatě se postarala o letenky, o pojištění, o tu práci samotnou, o všechny starosti, které jsme měli na začátku. Teďko plouváme do čtvrtého měsíce tady v Sydney. Další plány jsou ty, že budeme pokračovat na Nový Zéland, ale začalo se nám tady líbit, takže předpokládáme, že si to možná tady prodloužíme. Poznal jsem tady spoustu nových lidí, možná víc než za poslední 3 roky v Čechách. Mám spoustu zážitků. Je to super. Zdravím, mějte se a určitě doražte, protože to stojí za to. That said I would live to learn that you can't get away.